Zákulisí, backrooms, úroveň 20. obtížnost přežití, třída 0, bezpečný, zajištěný, bez entit. Úroveň 20 je 21. úrovní Backrooms. Primárně je přístupný dveřmi, které se objeví na úrovni 19, které vás sem mohou dostat. Popis. Zdá se, že úroveň 20 připomíná některá dřívější patra v Backrooms. Jedná se o místa připomínající sklad, které jsou celkem široké, přibližně 200 až 300 km, ačkoliv jich může existovat více, ale ještě k nim nemáme se jak dostat. Většina místností má průměr kolem 30 metrů a chodby od 10 až 300 metrů. Pokud jde o místnosti, úrovně 20 jsou primárně plné opuštěných strojů z různých érách. Zajímavé je, že navzdory jakémukoliv stavu, v jakém se stroj nachází, se zdá, že funguje tak, jak bylo zamýšleno. Spolu s tím většinu místnosti pokrývá lepková látka podobná oleji. Obvykle buď v loužích na podlaze, nebo prosakující se z prasklin ve stěnách. Mezi místnostmi jsou roztroušeny chodby plné krabic, beden a regálů všeho druhu, které většinou zakrývají každou stěnu, ale obvykle zanechávají přímou, ale úzkou cestu mezi místnostmi. Pokusit se otevřít předměty na chodbách, krabicích se nedoporučuje, protože obvykle obsahují zvláštní nebo přímo nebezpečné předměty. Pokud se najdou jakékoliv lahve s tekutinou, bez ohledu na značku, budou vždy obsahovat tuto tekutinu, která se nachází po celém zbytku místnostech na podlaze. Základny, stanoviště a komunity. Na této úrovni nejsou žádné známé základny, stanoviště a komunity. Vchody a východy. Nalezení zrezivělých dveří na úrovni 19 povede k úrovni 20. Nejjednodušší způsob, jak opustit úroveň 20, je najít chodbu bez světel, zcela zalitou tekutinou, nacházející se na zbytku podlahy. Pokračujte několik hodin a nakonec vás přivede buď na úroveň 6 nebo 22. Konec tohoto záznamu. Doufám, že se vám líbilo tohle video o Backrooms a doufám, že to budete sdílet a tak dále. Dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Mimochodem, napadlo mě, že by se mohl udělat českou verzi Backrooms, kde by se překládalo, psali se nové Backrooms a tak dále. Nazval by jsem to Zákulisí nebo něco takového. Takže zduř.